Radost mě udělalo to, že díky odstávce jsme si předělali byt. A další radost je, že jsem se mohl v klidu vrátit do práce, až jsme zdravé. Zdraví všichni. Na začátku letošního roku jsem nastoupila do FISPLAZY na pozici HR specialisty. Považuji to za jedno ze svých nejlepších letošních rozhodnutí. Rok 2020, všichni víme, jak to je. Já jsem v dubnu tohoto roku nastoupil vlastně rovnou na home office a musel jsem sledovat zpovzdálí, jak se mi rozbíhají projekty pod rukama. A nebyl jsem s nikým v kontaktu, bylo to velmi těžký, proto za ten největší úspěch považuji to, že dneska vlastně čtvrtým měsícem už pravidelně dodáváme sedačky do Volkswagenu. A za závod bych rád řekl, že pro tento projekt jsme postavili za 6 měsíců novou halu. A příští rok rozbíháme nejen tenhle, ale další dva velké projekty. V tomto roce jsem dostala novou pracovní pozici, jsem za ní strašně ráda a máš skvělý tým. Stát se součástí HR týmu, nastartovat a rozjet praktický zácvik nováčků v montážních linkách. Radost mi dělají především moje děti, ale také spolupráce s pozitivně naladěnými kolegy. V roce 2020 jsem požádal o ruku svojí přítelkyni a řekla mi ano. Povedlo se mi dosáhnout toho, že jsem se stala tým lídrem skvělého týmu a udělal mi radost, že můj tým se stále rozvíjí a pracuje na tom, aby byl stále lepší a lepší. Tak největší radost ze všeho mi asi udělal narození syna, Eliáška. Rok 2020 se mi povedl, protože pes bezdomová, kterého jsem si osvojila, se stal televizní hvězdou. Tak určitě se mi povedlo, že jsem změnil zaměstnání, dostal jsem novou pracovní pozici, plnou výzev, a to je kvalita. Tak udělal mi radost to, že jsem mohla tady pracovat a zlepšit si vlastně příjmy. Můžu si líp zaplatit vlastně poplatky, co mám. Když byla odstávka, mohla jsem se víc vídat se svými přáteli, mohla jsem se vídat se svojí rodinou, pomoct jim po případě, když by potřebovali. Tak co si přeju, to asi všichni ví, všichni si přejeme zdraví a všem zdraví do nového roku, aby ta situace, co tady je, se nás co nejméně dotkla. Do příštího roku bych vám všem chtěla popřát, abyste se k sobě chovali tak, jak chcete, aby se chovali i ostatní k vám. Takže do příštího roku bych popřál všem zaměstnancům hodně zdraví hlavně, hodně štěstí, hodně pracovních úspěchů a ať se nám tady v Plzni podaří rozjet tyhle ty tři velké projekty. Všem zaměstnancům fabrice přeji do nového roku hlavně zdraví a věřím, že spolu to zvládneme. Přeji si, abychom sundali brzy roušky, abychom se nesmáli pouze očima, ale i ústy. Kolegům bych popřála pevné zdraví, mnoho úspěchů v osobním i v pracovním životě. Do nového roku přeju vám všem hodně štěstí, lásky, spokojenosti a hlavně zdraví. A co bych ráda popřála svým kolegům? Popřála bych jim, aby se jim dařilo jak osobním, tak v profesním životě, aby je provázelo jenom štěstí a spokojenost. Tak myslím, že nehledě na to, jaký příští rok bude, tak bych chtěl hlavně všem popřát, aby byli šťastní ve svým osobním i profesním životě. A co bych přál svým kolegům do roku 2021, tak určitě pevné zdraví, ať nám už skončí problém s covidem a ať mají dost pracovních úspěchů. Tak samozřejmě všichni si přejeme zdraví a hlavně si přejeme taky si splnit nějaké ty přání a cíle. Jinak asi, aby si všichni splnili to, co si přeju.